Rané ráno, ticho v domě, jen lehký šustok závěsů od průvanu a vůně čerstvě uvařené kávy, kterou jsem si připravovala pomalu, s nasládáním každého pohybu. Manžel odjel na služební cestu. Župan, mimochodem, patřil k těm, co tělo jemně objímají, ale lehce se rozestupují, když se na pásek nedává pozor. A já ho nehlídala. Kdo by doma byl? Zvonek u dveří prolomil ticho jako nůž. Zůstala jsem stát s konvičkou v ruce, zamračila se. Kdo v takovou hodinu? Pás pevněji utáhla a bosky se plácala ke dveřím, bez velké péče o svůj vzhled. Na prahu stál Petr, můj zeď, vysoký, s těmi jeho tmavýma očima, co vždycky hledí o chvíli déle, než je třeba. V rukou držel složku s nějakými papíry. Promiňte, zajel jsem vám nechat dokumenty. Aničce zůstaly v tašce, řekl klidným hlasem, ale s nádechem drobně chraplavým. Přikývla jsem, ustoupila a pustila ho dovnitř. Vejď, řekla jsem, snažíc se znít vyrovnaně, i když uvnitř se mi něco pohnulo. Ne, že by to byla úzkost, spíš něco jiného. Vešel na kuchyni, jako by to byl jeho domov, a posadil se ke stolu s takovou jistotou, že mě to překvapilo, jako by tu denně popíjel kávu. Před něj jsem položila šálek, nalila z konvičky a cítila, jak jeho pohled po mně klouže. Neodvážně, ale záměrně. Příliš záměrně. Župan byl sice zavázaný, ale najednou jsem si uvědomila, že stojím blíž, než by bylo vhodné. Ty jsi věděl, že jsem doma sama, řekla jsem, aniž bych se na něj podívala, a míchala cukr ve své šálku. Lžička cinkala o porcelán, a ten zvuk mi připadal hlasitější, než měl být. Neodpověděl hned. Odpije si kávy, odložil šálek a slyšela jsem, jak lehce vydechl. Ano, věděl, řekl nakonec. A v jeho hlase bylo něco, od čeho mi po zádech přeběhl mráz. Ne hrozba, ne, spíš něco teplého. Posadila jsem se naproti, skřížila ruce, aby se Župan neotvíral. Kuchyně mi najednou připadala těsnější než obvykle. Světlo z okna padalo na Petra, zvýrazňovalo mu lícní kosti, a já si mimoděk všimla, že nevypadá jako zeď, ale jako muž, co ví, že jeho pohled nezůstane bez povšimnutí. A, sakra, měl pravdu. Všimla jsem si ho. Dokumenty důležité, zeptala jsem se, aby prolomila ticho, jež začínalo být příliš husté. Nepřesně, pokrčil rameny, ale kout kurtů se mu zjevil lehký úsměv. Jen jsem si řekl, že je lepší zajet sám. Anička by to zapomněla předat, odfrkla jsem si. Tak ty jsi ten zodpovědný, snažím se, odpověděl. A znovu ten pohled přímo do očí, ale jakoby o něco hlouběji, tam, kde se skrývají myšlenky, co se nevyslovují. Odpila jsem si kávy, abych se na něj nedívala příliš dlouho. Chuť byla hořká, jako moje myšlenky v tu chvíli. Co dělá? Proč se tak dívá? A proč nemůžu prostě vstát a jít do jiné místnosti? Pak jsem viděla, jak jeho oči klesly o něco níž, a pochopila, že mě Župan zradil. Ty vždycky taký pozorný, zdůraznila jsem poslední slovo, aniž bych věděla proč. Možná ho testuju, nebo si to jen namlouvám, Petr se lehce předklonil, opřel lokty o stůl. Košile se mu napjala na ramenou, a já si všimla, jak tkanina obtahuje svaly. Ne, že bych zírala, ale oči se schovat nedají. Jen když je na co koukat, řekl tiše, a já málem zakašlala na kávu. Nebyl to jen odpověď, byla to vyzývavá drzost. Opřela jsem se o židli, snažíc se vypadat klidně. Petře, zapomínáš se, řekla jsem, ale můj hlas byl měkčí, než jsem chtěla. Možná neodvrátil pohled, a v jeho očích se myhlo něco, co mi zrychlilo tep. Nebo jsem prostě upřímný. Málem jsem se zasmála, ale smích mi uvízl v krku. Místo toho jsem vstala, abych si dolila kávu, i když můj šálek byl téměř plný. Potřebovala jsem pohyb, aby se tahle podivná energie mezi námi neprohlubovala. Cítila jsem jeho pohled na zádech,
zatímco jsem si pohrávala s konvičkou. Župan, samozřejmě, zrádně sklouzl z jednoho ramene a já ho nepospíchala napravovat. Ať mě dál zrazuje, když už začal, pomyslela jsem si. Tak vidím, že si taková pohostinná, jeho hlas byl blíž, než jsem čekala. Otočila jsem se. Stál u kuchyňského ostrůvku jen na pár kroků. Kdy se postavil? Jen pro ty, kdo přinesou dokumenty, odpověděla jsem a snažila se do hlasu výchat ironii, ale vyšlo to jinak, spíš jako pozvání. Ráno ti sluší, řekl a zvedl obočí, podíval se na župan. Usmála jsem se, snažíc se rozptýlit to podivné napětí, co už viselo ve vzduchu, husté jako vůně kávy, jež stále plula kuchyní. Tak to říkají, když neví, jak říct, že člověk je rozcuchaný a v županu, odpověděla jsem a vrhla na něj krátký pohled. Chtěla jsem, aby to znělo lehce, s výsměchem, ale hlas mě zradil. Prozradil jemnost, kterou jsem sama nečekala. Petr neodpověděl hned. Stála jsem u okna. Slyšela jsem, jak zaskřípal židli, když vstal. Kroky tiché, ale sebejisté. Přiblížil se, zastavil se u ostrůvku, jen na pár kroků ode mě. Neotočila jsem se, ale cítila jsem jeho přítomnost jako teplo ohně, co ještě nehoří, ale už hřeje kůži. Ne, řekl, a jeho hlas se zhluboka, téměř sametově. Tak to říkají, když člověk vypadá živě, zůstala jsem stát. Slovo živě mě udeřilo jako oblázek do klidné vody, zanechávající kruhy. Co tím myslel? Že jsem živá? Nebo že ve mně vidí něco, co jsem sama dávno nepřihlížela? Nepohybovala jsem se, dál jsem hleděla z okna, ale už jsem neviděla ani jabloně, ani zahradu. Vše, co jsem cítila, byla jeho blízkost. Stál tak blízko a nic nedělal, jen se díval. Cítila jsem to tak zřetelně, jako by jeho pohled byl fyzickým dotekem. Petře, začala jsem, ale zarazila se. Co jsem chtěla říct? Odejdi. Nedívej se tak. Nebo možná něco zcela jiného, čeho jsem se sama bála vyslovit. Otočila jsem hlavu a naše pohledy se setkaly. Jeho oči byly tmavé, hluboké, jako jezera, ve kterých by člověk mohl potopit, kdyby nebyl opatrný. Ale ráno jsem opatrná nebyla. Ty vždycky tak mluvíš, zeptala jsem se, snažíc se rozhovoru vrátit lehkost, ale můj hlas byl tišší, než jsem chtěla. Nebo jen pro tchyně, co ti vaří kávu, usmál se, a tahle úsměv nebyl z těch, co uklidňují. Byl jako klíč, co otáčí zámkem a otevírá něco, co by mělo zůstat zavřené. Jen pro ty, kdo ráno udělají zvláštním, odpověděl. A v jeho slovech bylo něco, co mi zrychlilo tep. Nepřibližoval se, ale ani neustupoval. Jen stál a díval se na mě. A to ticho bylo horší než jakákoliv slova. Přitahovalo a už nepouštělo. Otočila jsem se k němu úplně, opřela se o parapet. Župan, samozřejmě, znovu lehce sklouzl z ramene, ale nenapravila jsem ho. Ať. Neodvrátil pohled. Možná se nebojím popálit, řekl, a v jeho očích se myhlo něco, co mi zadrželo dech. Odvrátila jsem se k oknu, abych si vyhrála čas. Srdce mi bylo jako u holčičky, ač jsem už dávno holčička nebyla. Věděla jsem, že bych měla říct něco ostrého, postavit ho na místo, připomenout dokumenty. Přinesl si je, řekla jsem a kývla na složku na stole. Možná bys měl jít, nepohnul se, jen lehce naklonil hlavu, jako by zvažoval má slova. Možná, řekl, ale v jeho tónu bylo něco, co naznačovalo, že nehodlá odcházet. Ne teď. A já, stojíc u okna s rozcuchanými vlasy a v tom čertovském županu, najednou pochopila, že nechci, aby odcházel. Neúplně. Ticho mezi námi znovu viselo a bylo hlasitější než jakákoliv slova. Přitahovalo jako magnet. A věděla jsem, že pokud teď něco neřeknu, neudělám krok zpět, oba skončíme na hranici, kde už nebude cesty zpět. Ale neřekla jsem nic a neustoupila.
Jen stála, cítíc, jak se ráno mění v něco většího než jen ráno, v něco, co jsem nemohla předpovědět, ale už jsem nemohla zastavit. Petr řekl, že brzy půjde. Neprovázela jsem ho, nechtěla jsem. Ať si najde cestu ke dveřím sám. Zůstala jsem stát uprostřed kuchyně a cítila, jak se do domu vrací ticho. Ale teď bylo jiné, neuklidňující, ale napjaté, jako natažená struna. Položila jsem šálek na stůl a šla do ložnice. Zastavila jsem se před zrcadlem. Nehodlala jsem se zkoumat, ale pohled sám se zachytil o odraz. 70 let, rozcuchané vlasy, jemné vrásky kolem očí, které už neskrývám, ale bylo v tom odrazu něco nevím, živého, jak řekl Petr. Dlouho jsem se dívala, bez make-upu, bez úprav. Pak jsem svlékla župan, abych si vzpomněla, jak vypadá tělo ženy. Jen si pamatovala sebe, tu, co stále dokáže muže na prahu kuchyně zarazit. A pak to přišlo. Dveře ložnice zaskřípaly a já se otočila, aniž bych stačila pochopit, co se děje. Petr stál na prahu, jen stál s tou čertovskou složkou v ruce a díval se. Zůstala jsem stát, cítíc, jak se vzduch mezi námi zhůstl, téměř hmatatelný. Župan ležel u mých nohou. 15 sekund. 15 dlouhých, nekonečných sekund jsme se jen dívali. Jeho tvář se pomalu začala rudnout a najednou jsem pochopila, že ten sebejistý, drzý Petr se zarazil. Treba zaklepávat, víš, řekla jsem nakonec a prolomila ticho. Můj hlas byl klidný, ale uvnitř jsem se smála nejemu, situaci, tomu, jak život někdy hází momenty, co si pak vybavuješ s lehkým úsměvem. Odkašlal si, spustil pohled, ale hned ho zvedl zpět. Chtěl jsem si vzít jednu papírku, co je moje z práce, ale nechal jsem ji v složce. Klíče mám, tak jsem vešel, papírku, že jo, zopakovala jsem. A v mém tónu bylo něco, co ho zase zčervenalo. Oba jsme se zasmáli. Ticho, ale upřímně, jako by ten smích sňal všechno napětí, co se ráno nashromáždilo. Petře, vážně, vtrhneš do ložnice tchyně bez zaklepání, řekla jsem nakonec, sehnula se pro župan a přehodila si ho přes ramena. Nevtrhl jsem, zvedl ruce, jako by se vzdával. Zaklepal jsem tiše. Neslyšela si, ach, samozřejmě, zakulila jsem oči, ale úsměv mi neschl z tváře. Tiše zaklepal. Tak se to teď jmenuje, přistoupil o kousek blíž, stále držíce složku jako štít. Kdybych věděl, že mě tak přivítáš, začal, ale zmlkl, a jeho oči znovu našly mé. Bylo v nich něco, co mě zarazilo. Nezarazení, nedrzost, něco uprostřed, co říkalo, že lituje, že vešel. Nejdůležitější, řekl tiše, téměř spiklenecky, je, aby tě tak přivítali. Když ne, život je promarněný, zasmála jsem se, ale smích byl trochu nervózní. Byl to kompliment, zakrytý, ale takový, od čeho mi po kůži přeběhly mrazení. Mohla bych to odmítnout, říct něco ostrého, ale místo toho jsem se jen dívala na něj. Našel tu svou papírku, zeptala jsem se, aby rozhovor vrátila do bezpečné koleje. Přikývl, poklepal na složku, našel ji. Pora jít, ale nepohnul se. Stál a díval se na mě, a já věděla, že čeká. Nevím na co přesně, na mou odpověď, můj krok, moje, odejdi. Ale mlčela jsem, a to ticho znovu přehlušilo slova. U dveří se na rozloučenou otočil. Když přijdu ještě jednou, otevřeš. Takhle, zeptal se. A v jeho hlase byla směs vtipu a něčeho, co mi zrychlilo tep. No jasně, odpověděla jsem, a můj hlas byl lehký, skoro hravý. Ale oba jsme věděli, že to nebyla jen legrace. Byla to dveře, které jsem neuzavřela docela. Odešel, a já zůstala stát v ložnici, stále držíc župan, co jsem tak neuvázala. Zrcadlo odráželo mě, ženu, co najednou necítila jen jako tchyně, nejen matku, ale jako někoho, kdo stále může hrát tu nebezpečnou, ale živou hru.
A tehdy jsem to viděla. Život. Promíjel se v mých očích. To, o čem mluvil. A věděla jsem, že to ráno bylo jen začátek.